Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování z éry Roblox a dneska tady máme opět včeličkovej simulátor. Tak jo, půjdeme se ubytovat. 3, 2, 1, yes. Jak si můžete všimnout, mám tady hotový pár úkolů, tak je dojdeme všechny odevzdat a budeme dál pokračovat ještě v těch včelých Vánocích, který pořád jsou ještě nějakých 15 dnů. Před koncem si koupím potom nějaký ty odměničky, aby jsme si mohli nějaký vajíčka otevřít. Star jsou tady, tradíky, takže moc se na to těším, hlavně na to nesmím zapomenout. Tak a já jdu pomalinku odevzdávat všechny úkoly, co mám. Oho, dostal jsem proměňová krásnej na pohodičku. Tak to bychom měli jeden odevzdaný úkol, možná bychom si mohli od medvídka rovnou vzít novej. Jinak lidi, pokud jste nový, budu rád, když tady hodíte odběr a zkuste na včeličky jako vždycky nějaký 500 lajčíků. Tak ho jsme tam potom měli dár, to byl černý medvídek pro Owneta, matka, matičko medvídku, mám pro tebe hotový úkol, jdu ti to tam odevzdat, ahoj, už se na to určitě těšíš, drc, tak pro maminku, co ty mi dáš za to hezkýho, krásnýho, 5 proměňováků, yes. O, pěkně, tak tohle je hodně hezký. Hned si vezmeme další úkol od ní, ať to máme komplet. Tak, pojď. Ty nemáš pro nás další úkol, jo? To je škoda. A co tam máme dál? Takže to byla maminka. Bučko, bíčko. Kde je bučko? Bučko, já si to nepamatuju. Bučko je to červený sakra, nebo bučko je to modrý? Bučko bude modrá, určitě. Bučko bude modrá. Stázím na modrou, že bude bučko. A jestli ne, tak je to pěkná bůkravička. Bůčko. Tak, doskáčeme nahoru. Jinak nefunguje už ten triček s tím kokonat krabem. Je to škoda. A on to opravil, ale jak jsem říkal, takovýhle trik prostě tam nemohl nechat dlouho. Jo, je to bůčko. OK, díky. Dan, co jsi mi dala? 10 milionů medů, pěkně, moc jsi nepředala, ale aspoň něco. Tak, to bychom měli bučko, já jsem to měl od začátku. Owneta tam mám, Motherbeer, to jsme měli bučko, Honey Hunt, to je v pohodě. Pro Rilly máme taky a pro Blackbeard, takže ještě pro červenou včelku a nahoře pro Owneta. U toho Owneta jsem docela zvědavý. Co nám všechno dá? Mohli byste najít, zmač mu sněžení, nebo co se děje, sakra? Ne, dobrý, nezmač jsem sněžení. Tak, běžíme tamhle do Červeného království. Odevzdáme tam další úkol, který máme hotovej. Tin. A co budeme dneska dělat? Měl bych mít ušetřeno pár věcí a chci si koupit tenhle ten nákrčník, nárameník, nebo jak se tomu říká, prostě novej. Tak, když jsme tady, vememe se rovnou tohleto, děkuju. Prvnou si můžeme vzít tohle, tady jsme si to aktivovali, děkuji, tak čau kámo, pro tebe mám taky něco, 12 milionů medů, ty jsi lepší než tvůj kámoš modrej, tak díky, další úkol vodní, tady zabijeme rovnou, když jsme tady, protože to tady vememe potom zkratkou nahoru, tak drc, tak díky, taky mrtvej, naschle, díky, přijďte zas, sbíráme si to tady, drc, tak pádíme nahoru, já když jsem možná tady, tak já se zastavím tady v tom shopíčku a jdu si to koupit, mám pěkný speed, to se mi líbí, tak open shop a tenhle na ty ramena, mám to, yes, můžeme, že to je na pohodu, takže to máme u sebe, to nám něco přidalo, pěkně, a ještě si potřebuji ušetřit na tenhle ten modrej, na ten mi chybí 100 extraktů, počkej, potřebuji zmizet tohle, 100 extraktů, 50 enzymů a 25 glitrů, nedělal jsem si něco v tadyhle mixérku, jo, tady se mi dělají modrý extrakty, že to bude trvat chvilku, takže ten modrej nákrčník, teda nárameník, si prostě koupíme příště. Teď mám jeden tenhle ten hezký ostrý červený, pěkně. Tak, pojďte, pojď vlku. Čekám tady na tebe, dostaneš netká kapku od včeliček. Tak, díky. Super. Hezky. Tady si to od těch mančaček všechno vyzvedneme. Tak, když jsme tady, tak trošku tady pozbíráme medu. Támhle to si asi nechám, tuhle tu včelku. Tu zatím nebudu zbytečně využívat. Kolik má to tady kluci? To bychom jim tady mohli pomoct. Co? Pomůžeme jim? To by mohlo jít. Tak, vyskočíme, dáme tady ty vaše triky, že když se skáče a zmáčknete, aby to tam umístilo, tak vlastně ono vám to tam dá, nebude vám to tam psát, že potřebujete být víc od toho vzdálený. Což je docela dobrá vychytávka, děkuju za rady, kdo mi tohle to poradil po videu. Takže když budete vidět nějaký další tyhle ty triky, tyky, mi to určitě napište, jsem za ně hrozně rád. Hele, enzym, paráda, tak to se vyplatilo. Pár proměňováků,
tadyhle tiketíček, krásná kytka. Ještě jsme se tady zastavili u kámoše, on z toho asi moc nadšený, není, že mu tady půlku věcí sbíráme, ale co, to se prostě stává. No pomohli jsme mu, on by to tady dělal 3,5 hodiny. O, moje krásné Fuzzy Bee, jsem dali tohle ten mega boost, OPčkové, jak vy píšete. Takže vlastně teoreticky jsem rád, že mám ty včelky. Ale samozřejmě bych chtěl jiný, abych si mohl pouštět ten meteorologický roj, nebo co to je. Wow, dobrá doba. Kolik mi to dává? 100? Pěkně, miluju. Pěkně, tak to tady dozbírám, když to tady máme takhle nabustěný. Víte, je to krásně žlutý, medový úplně. Tady je to pilu. Tak, děkuji. Já se tady zaplním úplně bez problémů, baťoch. Wow, pěkně. Tak, jedno tornádo, děkuju. A můžeme jít nahoru potom, Kounetovi. Tak, paráda. Jdeme nahoru, Kounetovi, už mě to nebaví sbírat. Nevím, jestli mám něco pro polárního. Co tohle ten nám dá vůbec za úkol? Jo, ten nám nedal 50 milionů, 20 milionů, to není tak těžký úkol od černýho. Čau, můžeme se vzít tady, když jsme tady, ňam. Tak, děkujeme, že nám to tady. Tak, a co ty kámo, já proto dělám nějaký úkol, nebo jsem si od tebe nevzal? Sakra, takhle blbě se to tady objeví zrovna ve vzduchu. Okej, jsi sbíraný. Tak já to asi neseberu, ale budíš. Tak, co mi chybí? Manťačky mi chybí pro polára, už to tady vidím. Okej, takže nemáme manťačky pro polára, ale to nám nevadí. Jdeme se podívat k panu Aunetovi. Jo, lidi, chtěl jsem se vás zeptat na jednu věc. Tady v rohu je tohle. Nikdy jsem to nepoužíval. Jestli to někdo používá, tak bych byl rád, kdyby se mi napsali. Jak se tyhle ty boosty prostě jako dělají? Co znamenají vůbec tyhle ty čísla tady? Ups. No, jdeme pryč, ať tady něco nepřeprogramuju. Mám ten tancující medvěd. Tak, dobrý den. Dobrý den, pane Aunete, já stejně dříve mu odměnu. Tak, děkuji. Se za 8 hodin. O, spínkej, malinkatej. Ježíšku. Tak, pane Aunet, mám to pro vás hotové. Ho. Co jsi mi dal? 75 proměňováků, 20 tiketů, yes. Kolik mám vůbec tiketů? To já si můžu koupit další ten a můžem proměnit další včelku. Tak to mi určitě lidi napište, na koho bych to potom dole měl dát. Já mám tady už jeden, jsem vlastně dostal Star Trady od matičky naší medvídkový, takže to je na pohled, že bychom mohli dvě včelky bychom mohli proměnit. Stavíme úkol. Dankešen, Bitešen, ukáž, máš teďka těžký úkol. No, tak to vypadá docela složitě. King Beetle, bychom mohli tam skočit. King Beetle jednoho máme, toho jsme nevyužili. Okej. Jdeme zabít King Beetle, když jsme tady. Ne, ještě si dojdu tady pro odměnu. Tak, díky. To jsou pro tebe, hněďáku. Mám něco nebo ne? Ne, pro tebe nic hotovýho nemám. Tak díky, já stejně mám jenom tyhle těch pár medíků, jdeme zabít King Beetle. Hop. Tak, dobrý den, pane King Beetle. Hlejte, zabijte ho. Down. Dělejte, rychle. Mohli bychom ještě zabít toho, jak se jmenuje, tunelovýho medvěda. Dalo nám to něco, nedalo nám to nic moc. Tady u toho hrozně málo padá často. Ten amulet prostě. Mně si vyskočil snad dvakrát, myslím, že mi vyskočil jenom ten amulet. Tohle to padá fakt hodně náhodně. Jo, máme tam tunelovýho bíra, koukám. Tak ok, tak tam si tam akorát skočíme. Rovnou zabijem tunelovýho bíra. To mít v pohodičce. A pak vám ukážu ten úl, abyste se podívali, na koho má tunelový bír je tady. Na koho mám dát ten Star Trading. Tak, dobrý den, jak jste se vyspal dneska, pane černý tunelový medvěde. Dáme ho dneska bez přeskakování, už jsem ho dlouho nezabíl, tak nevím. Jestli to dáme, mohli bychom, máme i posílený ty včelky, máme od Owneta a od červenýho blázna včely. Jo, to jde. To ani nejdojdem do půlky možná. Možná ho zabijeme ještě před půlkou. No, tak dobře, tak za půlkou kousek. Hele, baby love. No,
co, dáme ho před půlkou. O, pěkně, nikdy jsem ho nedal ještě před půlkou. Ty čelky navíc jsou fakt super. Yes, to bychom měli. Dobrý den. Tak, lidi, a teď se koukejte, co já tady mám. A napište mi určitě, na koho mám dát ten star tradík. Já si můžu koupit dva. Možná bych to viděl. Co kdybychom to dali na spicíčku? Nevím. A nebo to hodíme na tu druhou fuzibí, aby byly úplně OP. No lidi, nechám si od vás teďka jako fakt poradit. Jako koukejte, co mám, jo? To nějak zkusím ještě zvětšit. A... Někdy by mi padla už Baby Beat, jo, taky. Já se ještě doletím podívat, za kolik je nový slot. To by mě vážně zajímalo, za kolik je nový slotík. Protože já možná bych měl nějaký... Mám i zlatý vajíčko. Start Egg mám dokonce. Já se skočím ještě před závěrem podívat. Tak bychom si mohli tohle vyprázdnit, když jsme tady. Díky. Tak, podbíráme si to tady krásné vyprázdňování a skočíme se podívat, za kolik je nový slotík. Tak. Den. Tak, kolik? 2 miliardy. Ale to není hodně, to máme. Tak možná bychom mohli koupit další slotík. A jasně, příští video koupíme další slotík, hodíme tam star vajíčko. Nebo jestli si ho nechat, já nevím teď lidi. Nechám si poradit, kompletně mi poraďte, fakt si nechám poradit, teď jsem nerozhodnutý. Ale vypadá to, že bychom si mohli koupit další slot. Což by bylo hodně na pohodu, už bychom měli... Ale je tady, tak si ještě zabijem. Ahoj! Pojďte mi pomoct, ale všichni, našel jsem ji. Ty, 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 ty. Tak, jdeme. Zabíječka. Pojďte, kdo chcete. Kdo chce tuhle Windybí? Našel jsem ji. Tak, šup, zabíjejte. Co dělají mají včely? Proč se po ní nejdou? Halo, zabijte ji. Tak, pojď, dej nám dárky. Dělej, dárky, moc dárků chtít já. Miluji tiketíků, takových tiketů, co jsem tam měl teďka. Pěkně, tam zmizela, kam letěla? Malinka ta, kam si letěla? Halo, kam letěla? Halo, kde je ta včela? Včelo jedno. Včelo. Tady dole je? Ne, to není ono, to není ono včelo. Sakra lidi, mě zmizela nikam včelo, nevím kam. Kurně lidi, poraďte mi, jak ji zjistím, kam ta včelo letí, prostě, jestli si to někam píše, jak jsem úplně hloupý a nikdy jsem si to nevšiml. Zabijem si tady spidera, ale nikde je včelo, prostě. Může mi někdo říct, kam odletěla ta včelo? Windybee, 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 Mountaintop, ale tam jsem ji našel, tak tam není. Ono se to nepíše zřejmě. Karamba, kam odletěla? Já tady si vemem tohle, když jsme tady. Díky. Bože, kam zmizela? Kde jsi ty, malá můro? No lidi, já ji fakt nevidím. Kde je ta malá můra? Halo, kde jsou mraky s můrou? Ty, já jsem slepej prostě. A teď není! Není. Ne, tam není na Spiderfieldu. Je někde, ale já ji prostě nevidím. Nic no, tak jsem myslel, že se jí trošku zazabíjíme, Windybíčko. Ale asi ne teda. Řekněte mi, kde je sakra, kam zmizela. Tyjo, tam někdo pouští meteory. Nebo co to je? Ne, prostě zmizela. No nic lidi, jak jsem říkal. Poraďte mi, na co to mám dát. Chtěl bych mít samozřejmě úl takhle krásný, jako má tenhle týpek. Ale to asi jen tak nebude, čau kámo, budeš aspoň na konci nevy videu. Tak jo lidi, já moc děkuji, že jste se dívali a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Čau. Já mám až hustý brejle.